Tak, teď bych rád uvedl návod, jak z vlakové stanice Bzenec Přívoz se dá dostat k přírodní památce Osypané břehy, ale schůdnou cestou, akorát s tím, že se musí ta těžba toho písku, ta fabrika na těžbu písku zširoka obejít. Tady se vyjde z nádraží, je tady vidět modrá a žlutá stezka. Do areolu fabriky se může jenom, pokud se jde po stezce. Tady je takový pás, po kterém se něco převáželo. Tady pod tím je takový tunel, kde se musí projít. Člověk vyjde v borovém lese a tam je taková písčitá cesta kousek, ale ta cesta navazuje na tu cestu, která vede podél železnice. Takže několik set metrů se půjde kolem železnice, tady jsou ty modré cenule Bzenec Přívoz, ještě se jde kousek. Tady je takový suchý pařez a před tím suchým pařezem se dá přes tu trať přeběhnout, ale opatrně, aby nikoho nepřejel vlak. No a když se jde tady, tak tam je sice nějaká cedule zákaz vstupu do pozemku, ale tam se dá to jenom rychle přeběhnout, tady takovým srázem, je tam cesta taková stará jako kdyby. A potom je tady taková betonová cesta, tak poté ne, tady se těží ten písek, jsou tu ty všelijaký stroje, ale to se dá rychle tady projít, odbočit a už člověk jde po krásných polních cestách. Tady je ještě ten pás, to se ještě jednou přejde a už člověk už je opět v borovém lese z druhé strany. Tady projde a už potom se dostane po této cestě, když nikde nebude odbočovat k řece. Tady už z dálky jsou vidět ty místa, kde plují čluny z vodáky, ale je to vidět z větší výšky. A tady je potom odbočka, taková polní cesta, která vede přímo dolů, tady lesem a dá se dostat tady zhruba na tento břeh po polní cestě úplně bez újmy, jak jsem to viděl. A tady už je taková malá mělčinka, jdou tam vidět ty ostatní Osypané břehy a kdo se chce dostat na to místo, kde jsem dřív jezdil, tak to by šlo brodit po břehu nebo plavat a člověk by se mohl tím pádem dostat právě sem, kde byly ty pláže, tady jak jsem hrál s tím rádiem, přebrodit nebo přeplavat řeku, ale to místo, kde se dá dostat, to je právě tady.